Takže nazdar borci, já vás vítám u dalšího videjka. Dnes nacházíme se na oficiálním serveru PvP a dneska si ukážeme to pravý PvP, který já mám úplně nejradši. Tak už jsme vylezli z basky, udělali jsme si klasický teleport na farmení masa, na to, aby jsme se dostávali rychle ven. A to je vždycky takový start na to, aby nás chodili vlastně jiný tryby napadat. Je to klasický postup a už jsme chtěli nějaký to PvP, už jsme si mysleli, že máme dobrou výbavu, dobrý flaky, nafarmený věci, už jsme měli dost elementů, shardů, bullet, takže jsme postavili TPčko. Netrvalo to ani den, ještě jsme ho neměli pořádně zaspawnovaný okolo, neměli jsme na full turety, neměli jsme určitě na full techový turety, takže jsme vlastně... Začali ze začátku a měli jsme to v začátcích a museli jsme to hned řešit. Tak, tady vidíte, že jsme v bažinách, tady jsme sportovali vždycky jenom do té boudičky, nafarmili maso, portovali zpátky. Já jsem si sem dal potom týpíčko jenom na jeden den, že budu farmit kůži, chtěli jsme začít dělat sedla. To byla naše slabost teď, když na nás hned přišli, protože jsme neměli nadělaný sedla, neměli jsme co proti ním postavit, aby jsme měli dobrý zvířata osedlaný. Takže tímto pro nás bylo hektický. Nicméně, celý PvP bylo udělaný tak, že jsme dobře bránili, měli jsme tam určitě rezervy, určitě jsme všichni dělali chyby, nebyli jsme sehraný, zase po jaký dlouhý době jsme šli fajtit. Dlouho jsme to nehráli, v Megatribách dlouho jsem nebyl, takže určitě tady chyby byly, dělali chyby všichni. Tady určitě to není, že tento byl zblbnul, nebo tenhle to jenom blbnul. Takže když jsme se dobře domluvili, dobře jsme si to načasovali, tak se dá říct, že oni vůbec nevěděli, jak na nás mají jít. Ale co nám to tady celý prohrálo, celý ten FOB, můžete se podívat, co jsme tady postavili. Měli jsme to hodně dobře rozjetý. Tak tady byl cheater. Ukážem si to. Měl aimbota nastaveného na naše legíny. Uvidíte pak v trezoru, že jediný, co nám tady ničil, tak byly legíny z neuvěřitelné dálky. V životě by se netrefil, ale prostě nám bortil jenom legíny. My jsme ho potom chtěli načapat. Tak uvidíte, já jsem se slíknul, nechal jsem si čistě jenom legíny a napsali jsme mu, že na něj píšem tiket, on to okamžitě vypínal, zapínal to vždycky jenom na chvilku a uvidíte, v jaký jsem byl jeho blízkosti a vůbec ale mě netrefil, je to úplně k smíchu prostě a vždycky, když jim šlo do tujího, tak to zapnul a prostě nás vždycky zahnal zpátky do našeho fobu. Jo. My jsme tady potom už otevřeli takový štít. Oni si postavili taky FOB a byl to fairway boj, strašně mě to bavilo. Na začátku se můžete podívat do trezorů, že když se tam rozbily flaky, tak to bylo ze všech částí, prostě klasicky, nebyl to žádný problém. Brali jsme to dobře, že to je fairway boj a bavilo nás to. Pak jsme zjistili, že nám richtuje jenom legíny a jenom ten jeden týpek, nějaká 154. Nikdo jiný mě tady nezabil. Když to nebylo v gigafightu, že nám rageli gigu, my jsme jim taky poridžovali gigy, nafarmili jsme si spousty sedel, ale když nás někdo zabil na dálku, tak jedinej tenhle ten frajer, který cheatoval. My jsme ještě zjistili, oni si zapínali mikrofon a byli to takový 12-letý děti, bych typnul prostě, jo, takže zase klasika. Tak my tady jdeme postavit lineu. Říkám, my jsme nebyli schopni se ještě seřadit, každý dělal něco, nebyli jsme tady všichni. Tady jsem si nevšiml hned u první gigaliny, že na náma lítá netopejr a ten si pro mě šahnul, vůbec jsem to nečekal. Tady jediný, co bych musel mít, tak je bič, anebo síť. Neměl jsem ani jedno, počítali jsme, že budeme prostě rašovat s gigama, takže i to se může stát. Na gigu jsem se vrátil potom, rašli jsme to, tam jsme se porageovali, jo, ale... Nebylo z toho nic zvláštního, my jsme jim něco zabili, oni nám zabili. Klasický gigafight, to, který jsem nenatočil, tam byla smůla, že mě jako prvního musel piknout, zrovna když to natáčím, abyste viděli, aby to dopadlo, takže smolík a prostě takový ark je. Tak, tady můžete vidět, že my už si postavili transmitter, tady full hlítal s netopejrem,
furt to bylo férový, furt to bylo úplně v pohodě. My jsme snajprovali, tady jsme si rozendovali turety. Tady vidíte, že nemáme vůbec zasmanováno. To byla strašně velká chyba, já jsem to říkal už než na nás přišli, že by to bylo třeba zaspavnovat, že to je krásně, že jsme postavili teleport, ale je třeba mít zaspavnováno a opravdu hustě, co se týče foundationu, pilířů, dinosaur brány, platformy, to všechno platí na to, jo. My jsme tady neměli nic, což byla strašně velká chyba. My jsme to teda tady potom při tom defu, tak jsme to zaspavnovali, ale slabě, prostě vytahli meky a nakonec si s tím poradili, uvidíte potom postupu. Jo, tadyhle prostě klasický. Snajprování, čekání, co kdo udělá. My, vždycky je výhoda při defenzu, což já mám rád, že vy musíte, nemusíte, ale vždycky ty, co vás přijdou napadnout, tak oni musí vymyslet taktiku, jak na vás, a my se nemáme kam hrnout. My máme za zadkem 200 turet plácnů nebo 100 turet a můžeme si tady turety přindávat, můžeme tady taktizovat. Celou dobu jsme plánovali, že můžeme ještě postavit vor, oni byli u břehu, najet tam s vorem, celý jim to tam postřílet. To se všechno plánovalo, ale my jsme to zatím neměli zapotřebí, protože fakt jsme na ně měli. Oni když vytáhli drápky, tak my jsme prostě udělali lineu, šli jsme pushnout, uvidíte. Zahnali jsme zpátky do fobů, porageovali jsme jim gigy, jo, a prostě fairway boy, a to bylo úplně skvělý, než začali tahat cheaty tady na nás. Jo, tady vidíte, týpci připravují jenom dva stegy, které jsou tady zkoušeli, na nás hodili dvě želvy, vůbec žádný problém, vyhodila se velenožka, vzala se giga. Dá se to taky takhle dělat, oni potom použili karkína, kterýho vlastně vůbec nevyužili až potom na konci, ale to už my jsme to vzdali. Jo, jinak tenhle celý fight, to video je docela dlouhý, ale chtěl jsem vám ukázat prostě, tady to trvá celý hodiny, jo, to není, že bychom si tady hodinku zastříleli, měli byste tady v jednom videu, ale trvá to fakt hodiny. Zase, chyběli nám tady lidi, nebyl tady Vilda ani Tomík, který vlastně nejvíc chodí po PvP. Tak ty nám tady chyběli, takže jsme byli ve čtyřech, bylo to slabší, každý, říkám, každý dělal něco, byli jsme rozházený po mapách, každý farmil, každý připravoval. A než jsme se tady dali dohromady, než jsme se vůbec kompletovali, tak oni už jakoby si ten FOB postavili. My jsme je teda na začátku zkoušeli hned rushnout, poslali si tam i gigi na agresiv, něco tam pozabíjeli, ale oni to vydrželi a pak už začali budovat. My jsme čekali jenom na něco vymyslí, plánovali jsme, že bude boj tady na otevřeném prostoru. A naše taktika, říkám, nejlepší je, když máte za zády turety a nemusíte pushovat, jo? Můžete si počkat až na ten správný okamžik, třeba to zvládnout potom i s vorem. A z jedné strany by šli rašovat gigi, shadowmeni, z druhé strany by přijel týpek na voru a zlikvidujete to během 10 vteřin kompletně všechno. Jo? Jenomže my jsme se k tomu voru nedostali a co bylo nejvíc demotivující, tak to byl ten hacker, který si tady přepínal vlastně aimbota a dokázal nás udržet všechny ve vlastním fobu, ve svém štítu, protože prostě nám padaly jenom legíny. Jo? Buď máte aimbota na helmy, na rukavice, na boty, už jsem to ukazoval ve videích na Genesis 2, tam to měl zase jenom na helmu a on to tady měl udělaný na legíny. Jo? Dneska si ten cheat stáhnete za pár vteřin, jo? A budete strašný borci, strašný profik, PvP hráči, ale jo, pro nás jsou to sráči, jo, a každý, kdo cheatuje, tak je sráč, prostě. U nás už taky padly takový názory, tak si pořídíme aimbota, někde jeden z nás, a použijeme ho na to, když na nás vytáhnou aimbota, jo. Dá se, je to taky takový styl, že na cheat použijete cheat, jo. Prostě takhle ta hra je
nechci říct prostý Věřme slovo, ale jedničkovej, to prostě chci takhle ten jedničkovej. ARK je nastavený, nestarají se o to, prostě vývojáři na to košlou, hlavně, že Já. prodávají mapy. Tak my už se tady všichni modlíme, aby už vyšla Tyhle, teď Genesis mi 2, napadlo, protože vydáme už peka jsme s taky tímhle vyšlo. demotivovaný a A my máme 50-kovýho, no. jako stejně užili jsme si ten fight. My víme, že jsme byli lepší. Víme to, kdyby neměli aimbot a neměli by prostě na nás tuhle tu výhodu, tak my jsme si je tady vyndavali. Jediný, kdo nás vždycky brzdil, byl ten frér, který si to zapnul a museli jsme se všichni stáhnout, protože nám likvidoval legíny a rozbitých legín jsme měli půl trezoru potom. Ostatní sety byly úplně kompletně v pohodě. Pokud nás nerejžli gigy, nevykousali, tak nám zničili flaky, nebo jsme farmili flaky od nich, když jsme pozabíjeli. A v tom trezoru, který my jsme měli na teleportu, tak tam byly zničený od nás čistě jenom legíny. Prostě kydáci zakydaný. Sfackoval bych to, je mi to úplně jedno takhle do videa, prostě jsou to kydáci, ale zase můžem za to vinit akorát celý wildcard, že se prostě o to nestarají. Hlavně, že z toho rejžujou. Tak, to je první část. Tady jo, zatím čekáme, co vymyslí, co vytáhnou, s čím na nás půjdou. A ještě než to začne, tak vám řeknu, jak to celý dopadlo. Nakonec FOB dostali, my jsme to potom vzdali, odešli jsme do basecampu. A říkali jsme si, pohoda, teleport, zatím s tím počkáme. Měli jsme v plánu až teďkon dělat sedla, začali jsme chodit farmit kůže na Genesis 2 tady a že budeme dělat sedla na naše hotové zvířata. Takže jsme řekli, že si počkáme a ten teleport tady postavíme do budoucna s tím, že už opravdu budeme mít pořád něco vyhodit. My jsme tady přemýšleli, co máme vyhýlováno, co nemáme. Prostě v tomhle jsme byli strašně limitovaní, jo, ale nevadí. Jediné, co nás dostalo, tak tady se furt povídalo, je tady ještě Tribe Human 2, což jsou další sráčové, protože ty nás, když zjistili, že jsme se odpojili, ještě nám tady vypisovali, že nám přišli pomoct, což jsem říkal přesně, když nemáte nikoho v Alianci a nikoho v Tribu, všichni jsou to zmeci a všichni jsou proti vám, nemá vůbec smysl doufat, že oni vám nikdy nic neudělají. Tak tyhle frajeři, s kterými jsme se měli málem spunktovat, tak ty nás přes noc tady vymešovali. Takže to je další rána pod pásovku. Takže my jsme byli vysmátí, my jsme tady prohráli fight na teleportu kvůli cheaterovi. Byli jsme teda naštvaní, ale zafajtili jsme si nějak, až úplně jsme to neřešili. Ale když přijete druhý den a zjistíte, že v meši vám tam prošli humani, a vybrali vám bejsku, tak to už je trošku moc. Takže my měníme taktiku teďkon. Za mě určitě žádný cheaty nebudou, ale měníme mapu. Zachránili jsme zvířata, zachránili jsme turety, náboje, shardy, elementy máme na Genesis 2, máme na X-Stationu, takže měníme mapu a prostě z vody jdeme pryč. Stálo nás to spousty kostek. Ty kostky je výhoda, že využijeme, že rozgrandíme několik tisíc kostek a to nám dá spousty materiálů na výstavbu nový basecampy, takže říkám, liney máme, zvířata jsme zachránili, tak uvidíme. Tak, tady můžete vidět klasicky, jak se staví FOB, ukazoval jsem to tenkrát na soukromé mapě, jak si postavit FOB a vidíte, že jedou úplně stejnou taktiku. Transmitter, dáš si tam takový motor, tadyhle s mekem postaví štít, ať je nemůžete sniperovat. Okolo do range si dají dinosaur brány, dáš si své struktury a vlastně postaví, zapnou takový štít a mají postavený FOB. Přesně jak jsem vám to vysvětloval, jak jsem vám to ukazoval, je úplně přesný postup, je to klasika. Jo? Říkám, kdyby nezapínali cheaty, uvidíte potom v trezorech rozbitý legíny a tady vlastně furt běháme bez legín, prostě tak my jsme na ně měli, oni nevěděli vůbec, s čím na nás potom mají, my jsme zatlačili
A říkám, ty fighty byly fakt férový do té doby, než on si to vždycky zapnul, vypnul a prostě... V tomhle to byla špatenka. Václav na kopty, to seš ty? Jo, tady furt jsme čtyři, nebo pět je na nejvejš. Ale jak dostal v té turety? Jo, tam už máme vlastně, u jejich fobu máme turety, my je zatlačujeme do vlastního fobu. Měli jsme to, říkám, dobře rozjetý, šli jsme, oni si tam dali ven turetu, tak my jsme ji šli tankovat. Kdyby nevylezl s čítama, tak se k nám ani nedostanou, jo. Fakt, a to jsme tady nebyli celý tým a krásně jsme si to rozložili, rozendali turety tady za kameny po celý tým, po celý tým, tom place. Pak jsme ještě na rychlovku, že jsme měli spousty struktur, tak jsme to tady zaspavnovali, proběhli jsme to tady s foundationama, přidali si brány, jo. Krásně nám to fungovalo, no, ale potom, ne, když chytnete cheatera, hold, neudláte nic. Ale už vím, že jenom tím, že on si to zapnul, tak my jsme vyhráli. Už jenom tímhle, že cheatujou, tak my jsme prostě vyhráli. Jsou to kidáci, jsou to prostě bezmozci malí. Střílejte meka, kucí. Tak další věc, kterou bych tady chtěl asi připomenout, což na PlayStationu třeba vůbec neexistuje, tak tady vy si můžete koupit bota. To je další věc, kterou bych tady úplně odstranil, úplně bych to zavrhnul. A vy si tady můžete dát bota, který vám tady bude vyrábět z dustu miliony elementů a vy si sem přijete druhý den, za dva dny budete tady mít připravených milion shardů, elementů, dustů. A okamžitě tady můžete jít v plný palbě teku. Jo, tohle na PlayStationu za mě bylo, že když jsme šli raidit, tak jsme si šli nejdřív udlat bose. To se šlo na farmy na bose. Udlal se boss a pak se šel stavět fob. A nebo se tahal dust, byla připravená dedikejtka, týpek nějaký se povolal, dala se mu polívka a on jenom vyráběl elementy. Tohle... Nechápu to, proč v té hře zase takováhle kravina je, že vy si tady někde zaplatíte bota, to samý si můžete zaplatit bota, že vám bude bubnovat bubnovat na mamutovi, aby vás neschodili zvířata. Zase je to za mě takový podvod, není to, že by to dělal hráč, ale už to za vás dělá prostě nějaká blbost v počítači. Jo. Nechápu, ale zase další věc, která je prostě strašná nevýhoda na počítači, co se týče oficiálních serverů. Za mě plno věcí na PlayStationu bylo stokrát lepších než počítače. Tak, tady my už jsme jim zlikvidovali nějakou turetu. Tadyhle na ně nastartujeme, vidíte, že oni začínají tankovat naše turety u jejich fobů, což se nám tenhle začátek fakt povedl. Takže zasíťovat, pak tady někdo mám za to vyběh s gigou, takže jsme to tady ještě požrali. Tak vidíte, že prostě úplně s přehledem, když jsme šli poctivě, tak to šlo úplně krásně. Tak, oni vytahli meka, tak my taky vytahli meka, když máme 50, co je strašně dobrý, když nemáme tady nastartovaný shield, tak si zvednete štít a nestřílí vám sniperkama do zvířat. Tady se nejsem jistý, protože nikdy jsem to nepoužíval, když mám takovýhle štít, že nám to tady v klidu potom prostřeloval s tím takovým lukem, ani jsem si to od kluku nezjišťoval, že to takhle funguje, ale normálně pak byl schopný nám přesto s takovým lukem tady zabít zvířata. To si nejsem jistý, jestli to je podvod, anebo to takhle prostě je, ale nevím, když nemůžete normálně použít sniperku, nevím, proč by tam měl prolítnout takový. Jo, šel úplně nahoru, už není vidět. Tak, ten už tady lítá, takže ten už nás tady začne pomalinku sundavat, vy se tady jdete jenom proběhnout a on vás na vzdálenost, na kterou vy ho vidíte sotva dalekohledem,
nebo zaměřovačem, třeba ještě doměř tak dozoru, vás trefuje přesně do nohou ránu za ránu. Vždycky, když si to zapnu, tak prostě nám tady sundá legíny, dead, hotovo. A toho týpka vidíte jenom nějakou čmouhu na obloze. Jména, no, prostě, prostě trapný, jo. Jak říkám, kyďáci, nebylo jim, myslím, ještě ani 15 let, to fakt, když zapli mikrofon, my jsme zabili a oni tam něco mektali, tak normální děcka, co přišli ze školy, strašný PvP borci, jo, hlavně, že mají aimbot, jo. Tadyhle stejně dostává lupák, nemusí mít žádný aimbot, abych takovýhle šmoulu tady potrefoval, jo, a on prostě je to sráč, který to musí použít, protože jinak by nás ani netrefil. To jako není problém, ale... No. Tak tady oni to řeší furt těma stegama, protože říkám, my tady máme za každým druhým kamenem, my jsme měli půl valutu tekovek, měli jsme fakt spousty nábojů, takže nás to nevadilo, je to strašně brzdilo a hlavně už jsme tady odsaď, už jsme byli schopni dostávat, jo. Mají tady Shadowmana. Tady byl lag, proto to nefungovalo. Proto na jejich Shadowmana, jo? Výhoda Shadowmanu, nebo spíš nevýhoda, když jste takhle solo se Shadowmanem, tak vám je to úplně jedno, že vás tady někdo proskočí, protože... Zasíťovaný Shadowman, nice. Protože to je jediný, co vás může proskočit nice, a jinak nice. Tak vidíte, jak my tady úplně s přehledem rupujem, kdyby ten týpek tady nebyl, tak dostali už musíš během chvilky, by jsme tady pušli. Já vím, že chceš to. Tak, tady jsme vyžrali, takže mi to je plné jejich věcí. To se odneslo do valutu, postavili jsme si na typičko valut. A tady kontroluju turetky, doplňuju náboje a furt čekáme, na co oni se ještě zmůžou. Říkám, kolikrát to bylo tak, že vůbec nevěděli, co mají dělat, nevěděli, s čím na nás mají. Ale vždycky stačí dvě. Tady říkám, tady byla chyba, že jsme neměli připravený ty dyny, aby se mohli vyhazovat třeba gigy jenom na ty meky, jo, když hra to vždycky gigou, oni by museli vytáhnout dalšího, investovat tu gigu, protože by třeba zabili. Ale my jsme jich měli tak málo osedlaných, že jsme si to nemohli na začátku dovolit. Potom jsme teda vylutili spousty sedel, ale to už ten týpek zase byl za play a on nás ani s těma gigama nepustil prostě před naše brány. Prostě nás vždycky ustřílel, že my jsme museli odsouvat, prostě srabáci, kyďáci. Tak, tadyhle zase ukážu výhoda meka, určitě byste to v každý tribe měli mít. I tenhle ten 50-kovej mek, když nebudete v blízkosti jejich ture, tak můžete zvednout shield a můžete si crate vlastně svý zvířata od sniperu. Tady se můžete podívat ten týpek, jak cheatuje, jak tam střílí z vejšky, tak tady neprostřelí ten shield, takže to vypadá, že to má normálně vyplý. Potom ten shield je za play u nás, base, u nás na typíčku a tam to normálně prostřeluje a zabíjí nám tam zvířata. Takže nevím, prostě hrozně. Tak zase jsme tam někoho zabili, zase jsme tady vylutili týpka, jo, prostě pecka. Pojď Gasi, pojď sem. A upaluj s tím do basky. Uneseš to? Tak počkej, já to něco vezmu. Jo, není to žádný přebor, ale máme jejich flaky, máme jejich šípy, jejich věci. Něco, co oni předtím nás třeba rašli při gigafightu, tak se nám to vrátilo. Jo, takže prostě nic, vůbec nic hroznýho, že by na nás tady vlítli nějakou vlnu, udělali a zničili nás tady. V žádném případě neměli vůbec na to. Tak tady už vidíte, že startujeme takový shield. Ten je vždycky potřebný, aby nám neostříleli týpíčko, aby jsme se mohli portovat na bejsku tam a zpátky. A samozřejmě jsme měli krytý zvířata, protože plno zvířat jsme museli schovávat takhle, plno zvířat jsme museli rovnou portovat dovnitř, protože ten frajer s tím lukem. Kdo ještě používáte takový luk, to je taková spotřeba shardů. To si, kdo to neumíte používat nebo nepoužíváte, to si neumíte ani představit, kolik to stojí elementů.
A on tady střílel celý hodiny, to tady do nás pálil, takže to prostě využili bota na to, že tady několik dní nebo určitě nejméně jeden den tady měli zaplýho bota, jenom jim tady kraftil prostě elementy. Takže nic výraznýho, no. Tady vidíte, už mají dva meky, jednoho netopír a jeden týpek na gigě, stojí tam, neví co dělat, jo. Prostě úplně krásně jsme si je tady udrželi na to, v tom jejich fobu. Škoda, že furt jsme čekali, nebyl tady ani Tomík, ani Vilda v tuhle chvíli ještě, takže furt jsme byli ve čtyřech, jo, za to, že jsme byli čtyří, v pěti. Na gigě. A furt nám chyběl někdo, aby jsme mohli ještě postavit lineu a třeba jít pušnout až úplně k jim do fobu. Což se ale vidíte, zase 154, nikdo jiný tady nikoho jiného nezabil, když řeknu, když to nebyl gigafight. To je za celý ty hodiny nás zabila jenom ta malá sračka kydácká, nikdo jiný. A zase dostanu tady hity, kdyby to byl normální nezaplý hráč, tak odsaď uteče, řekne si, že to nemá cenu, protože nic dostal, tam netrefuju a jdu pryč. Ale když máte aimbot, tak se vám to vyplatí se prostě vracet, protože vy vždycky uplatníte ty střely, jo. Ty vole. A už jenom, kdyby to bylo klasický, třeba jako na PlayStation, jestli tady nemůžu zapnout robota, který mi tady bude něco vyrábět, nebo bubnovat, nebo tyhle ty blbosti na počítači, tak už by dávno dostřílel, už by žádný elementy shardy neměl, protože museli by tady natočit několik bosů, když oni tam měli i takový motor, takový shield, to všechno baští. A plus, co on tady za celý hodiny vystřílel, prostě úplně nepochopitelný. No, hele, jo, týpek, který nebyl ani vidět, tak prostě hele, a jsem bez legín, jo, prostě, teď už je zase za play samozřejmě. Pak se můžete podívat do trezoru, kolik my tam máme rozbitých legín a všechny zbytky těch setů, tak jsou úplně netkrutý, nebo jsou nahitovaný, to máme ještě nějaký nahitovaný sety vlastně v trezorech, ale on prostě nebo střelí portěte, nebo portěte, a no. Hotovo. Jo. Tak tadyhle stěnky škovou nastavením, takhle na velkou vzdálenost nevidíte třeba kameny, to je právě udělaný kvůli tomu, že vidíte enemáky, ale kdybych šel blíž, tak se mi tam může no, před ním no. Objevit kamen, proto jsem ho netrefoval. Ten shield zvedneme jenom nad... Tak hele, tady už to začíná, jo, legín je rozbitý, co se týče helmy, vršku, tohle, všechno beru, i plácnu na začátku i ty legíny, dobrý, beru to jakože... nás nahitovali nebo to, ale když nás zabil pokaždý jenom jeden týpek a nikdo jiný a vždycky z nám rozbil nejdřív legíny, tak ten byl jasný. Tak, tady vidíte, už máme zvedlej shield, takže my už máme zvídata v klidu. Tady se nám povejde zase týpek, neskušený týpek, jde proti 2 gigám, prostě pej bez mozek. Plus ze stegem, jo, nevím co tam zkoušel. A zase týpek do velenosaura, který je, se tam hejbe, tak co hit, to ránu. A furt jsme ještě říkali, no dobrý, tak má zaplýho imbota, tak si tady počkáme a dostaneme tak jako tak dalšího. Další rage. Jo a teď vemte, týpek nad nima nezastaví se střílením, kolik on musel mít shardů. Musel mít tisíce shardů tady prostřílel, ale furt měl, jo. Nevím, jestli buď to řešil tím cheatem, anebo opravdu přes toho bota, že jim to tady vyráběl, prostě...
Tady nám to začalo fungovat, prostě museli jsme hrát jejich hru, takže jsme byli zalezlí v shieldu, protože s tím frérem to nešlo. Tadyhle zase chyba, proč si neukázat i chyby, co jsme dělali, tak to bylo, že jsme si házeli zvířata pod nohy, dělali jsme to všichni, ne jenom někdo. Další chyba, tady Gus, Juty je strašně úpí zvíře, jako když máte slabší gigy nebo jdete do přesily, tak ten Juty prostě dostáváte menší damage, větší dáváte, je to všechno okolo 30%. A Gus tady Juty ho vyhodil, když měl cooldown, takže ten nám tady spinkal. Tak jsme museli přitáhnout hned dalšího. Tak tady jsem vylutil 124-kový sedlo. Pak se můžete podívat v trezoru, kdo jste všímavej, tak kolik jsme tam vylutili. To jsou všechno vylutěný sedla z těch gig, co jsme tady pozabíjeli. Takže už jsme měli co používat. Ale říkám, ty gigy my jsme brídili prostě postupně. Každý měl pár gig, i když byl event, jo. To mi se nestačilo líhnout, jo. Tak, tady vidíte, kolik už tam máme foundationů, takže Mac už si tam dělá, co chce. Jo, tady už máme dobrýho, novýho Jutyho, který nespí. Tak zpátky, pomalu zpátky, ať nevyběhnu ze Shadow Manama. Týpek lítá, no. Hele, a teď se můžete podívat, už tu máme Vildu, jo? Vilda zase, který opravdu to používá, se dá říct každodenně na Gen 2. A můžete se podívat, ten týpek, kolik dostane hitů, chtělo uspat. Prostě... A dostával šlupky, stejně ho neuspal, jo. Může to být i tím, že měl opravdu dobrý tech suit, oni měli flaky, 1000 durability, my jsme byli na půlce, se dá říct, nebo za půlkou, ale zase, i když bych to vzal, že týpka zabil, tak stejně po tom, co jsme viděli, kolik nám ničí těch legí na nic jiného, tak a zabil nás jenom on, tak úplně trapný, úplně trapný. Ale jak říkám, neutíkáme z boje, tady to někdo jenom naznačil a vůbec jsme si nepočítali, že bychom jakož někam šli prostě, takže nechali jsme týpíčko padnout, ale zafajtili jsme si, proto jsme tady na tom ofiku. Tak, tady už se nám s Mekem dostali, tadyhle k těm branám už nám to otevřeli a nám to úplně vyhovovalo. My jsme byli docela rádi, protože furt jsme si říkali, že bychom šli pušnout a furt nám vadili i brány, ale nechtěli jsme to bourat sami. Teďkon to bylo pro nás ideální, oni chodili přesně do tohle vchodu a to bylo pro nás ideální, že jsme odsaď mohli vybíhat rašovat. Tak, tady se můžete podívat, až se vrátí zpátky, kolik tady máme sedel na gigy. Tady řeknu nějaký flaky rozbitý, ještě furt se dá říct v pohodě, ale legíny už tam začaly přibývat, prostě nic jiného, než potom legíny nám vlastně nelikvidoval. A když zase to vezmu, tak ani jeden ten týpek z té triby nebyl schopný nás zabít, ani jednu. Jenom tenhle ten Felix s takovým lukem a aimbotem. Jo, tady vidíte, že mi postaví FOB a prostě jsou tam zalezlí, my jsme jenom furt čekali, jako co zase vymyslí. Oni teda vždycky přišli, něco vyzkoušeli, viděli jste, že jsme na ně třeba vystartovali s gigama, porageovali. Ale tady se můžete podívat, je tam úplně někde vzadu, ten mě nemůže ani vidět, hele, a za chvilku plesk. No a on mě hned, vole, já nevím. Jo, prostě týpek, který není ani vidět v tom, na tu vzdálenost, jo. Super, ale může ještě někdo čtvrtý na šedou mina.
Jo, tady vidíte, že prostě už jsme se začali rovnat, už jsme to dávali nějak dohromady. Jako začalo to fungovat, jo. Tady zase jsme připravení, kdyby byli normální ty hráči, i kdyby střílel někde z luku, z teku a to, tak vím, že i Vilda by ho kolikrát sundal, jo. Nepodařilo se to ani jednou ho sundat, jo. Ten, jo. Máme tady turety. Měli jsme, ještě aby někdo neřekl, že jsme měli slabší vybavení, tak jsme měli kapnutej luk takový, měli jsme něco okolo kapu, další luk, takže jako opravdu, co se týče zbraní, tak nebyli jsme na tom hůř než on, ale můžete vidět, že prostě ten byl nesmrtelný. Ten byl nesmrtelný, jo. Já bych to zase tak úplně nehrotil k ním. Jo, tady jsme prostě zatím v klidu, jo. A pak můžeme třeba s tím Reaserem... Jo, dalo už by se tady použít Reaser, už jsme mohli jít se 3 gigama, se Shadowmanem, s Manou a mohli jsme jít pušovat, jo. Ale furt nám chyběl Tomík, Vilda tu byl chvilinku, ten se teprve rozkoukával, takže říkám, bylo to hektický a zase všichni nemohli pro toho Reasera doběhnout, protože každý ho neměl vyhýlovanýho, každý ho neměl osedlanýho. Tohle jsme byli strašně limitovaný. Plus teda museli jsme hodně šetřit gigy, říkám, těch jsme měli každý prostě pár a to bylo špatenka. Potřebuji, abyste uhli s těma zvířatama. Gasy, ještě jdu tyho. Koty, pojď dovnitř taky, prosím tě. No. Jo a zase, hele, byli zalezlí, my jsme to tady, že tam lítal s netopejdem, nás vůbec netrápilo, nebylo to nic zázračního, tak zase tenhle ten feel tady. A taky prostě na dálku nemohli udělat nic, nevěděli prostě kolikrát vůbec se nám připadalo, že neví, co s náma mají dělat, jo. Protože stáli ve fobu, vůbec by na nás neměli, tak jak se nic. Potom už srovnali, vole, a každý už věděl, co má dělat. Hele, Bloodstalkera, jo, berou. Jde nahoru s Bloodstalkerem. Jsem ho hitnu longneckou. Aby věděl, že o něm vím. Buzíkovi. Ty vole, turetu. Ještě tady dáme doprava turetu. Jestli on tam bude s Bloodstalkerem, tak ať můžeme to. A já jde se Shadowmanem, jo? Jdou ze zhora. A to si vemte, že tady něco zkouší s Bloodstalkerem. Myslí si, že tam někde na kopci něco udělá. A to je právě výhoda, že o nich víte. Stačí párkrát střelit s longneckou. A prostě on zmizí zpátky do fobu, jo. A to bude platit, už jsem to zažil na X raidech, jo. Prostě když ten Bloodstalker není někde v kejvce, že může tahat lidi do díry, na turety, tak prostě tady ten pavouk se dá jo, říct, že ničemu. Oni nás budou moc takhle to... Jo, takhle ho párkrát hitnete a čau, odlítne, už jsem to zažil moc krát prostě, jo. Bloodstalker je dobrý do kejvky, před kejvku, někam do díry. Tady určitě ne, tady to úplně k ničemu, jo, nevím, co tam zkoušel. A to jsou ty děcka, jo. Říkám, kdyby neměli cheaty, aimbota, tak už jsme třeba, počkali jsme na Tomíka, vytáhli jsme Reasera, což jsme teda potom taky udělali a mohli jsme takhle párkrát rašnout a bylo hotovo. Jo. A ještě furt bylo v záloze, že tam z boku přijedeme s Vorem, který by byl obsypaný turetama, postavený je to do hodinky, do půl hodinky a přijedete Kejva, tam a říkali, hit, celý ten fobim tam postřílíte a je hotovo, jo. Možná jsme to měli hned jít začít stavět a mohlo to být úplně jiný třeba. Ale oni prostě pokoj nedají, oni furt spolíhají na to, že mají cheat. A že jsou prostě nesmrtelný, takže... To jsou takový sráčové. No jestli máš Reasera, tak půjdem, no. Já teď se koukněte na Vildo, kolik těch legín je tam rozbitých, jo. Koukejte, to jsou všechno legíny, jo. Pár setů, to už, a to sem furt nosíme nový a nový, jo. Prostě katastrofa. Tak, tady už se připravujeme, že půjdeme pušovat mě. To jsme zvolili si myslím správnou taktiku, ale zase v zápětí. Hned vám řeknu i třeba chyby, jo. Proč ne, to PvP a třeba ukazuji, jak by se to nemělo dělat, tak vám určitě ukážu. Začátek jsme měli luxusní, určitě jsme udělali to, co jsme chtěli, ale potom se to úplně zbláznilo, mi to bez hlavě řeknu, že šel proti fobu.
Nesmyslně gigy se rozprchly na všechny strany a prostě nakonec to dopadlo fiaskem. A úplně zbytečně, měli jsme jenom zrušit, jak vidíte tamhle před náma, už si staví, už si dali svý foundation, svý struktury. Takže potřebuju tady dvě gigy po stranách, Utyho vzadu a Reesera před sebou, my to se poskládáme to takhle nějak. Zrušit a pak úplně nesmyslně jsme udělali kravinu a neříkám, jo. Okay. Třeba i já jsem vůbec se tam neměl zdržovat a měl jsem mazat tam odsaď hned pryč. Taky jsem tam zůstal. Ale říkám, jako takhle by to mělo vypadat. A bylo to úplně bez problému. Šlo to úplně krásně. Jo, tady čekali něco se Shadowmanem, s Manou, nemají šanci, když vás jenom proskočí. I ten Rex, když vlastně s takovým sedlem trefíte Manu, tak ta hodně rychle utíká. Protože ta dostává pecky jak blázen. Můžete teď vidět, jo, a mizí prostě, jo, ono to chvilku stojí, ale tak teď on nás proskočí Shadowman. Žádný problém, jo, určitě ve vteřině jste zpátky na Gigě. Zas by tam už museli mít Gigi, na to oni neměli lidi, jsem koukal, že tam Gigu neměli připravenou. A hele, úplně v pohodě, takhle likvidujeme to, co oni tady postavili. Teď se dobře stahly ty gigy, krejou se navzájem, za chvilku nám sem přijde taky Shadowman nebo Mana. A tohle jsme měli zničit tam turetu, která střílela do toho Reesera a pomalinku to stahnout zpátky. A bylo by to úplně v pohodě. Jo, ale tady do ní dvakrát střelím a prostě ta Mana neudlá vůbec nic, samotná Mana. Tam ještě kdyby kluci někdo na Gigie měl třeba sítě a zkusil by jí zasíťovat, tak jí tam třeba ještě málem zežrali. Jo. Tak teďkon on tam stojí na té turetě, takže ještě zničíme turetu. Jo, vidíte, že ta Mana furt nic prostě, nic, ta tam může jenom koukat, jo, prostě bez šance. A teď přišlo něco úplně nepochopitelného. Protože vůbec jsme neměli v tomhle pokračovat. Za prvý mi toto šel rašovat tím stylem, že nás všechny tady ty ostatní turety řezali, jo, takže to bylo úplně zbytečné. Ale šli jsme, jo. Teď ještě stojíme, dobře. Chtěli jsme rovnou už střílet shield. Ale najednou se mi to tadyhle rozběh doprava. To bylo špatně, tohle už bylo špatně a už to bylo zbytečně navíc, jo. Teď už i ty gigy tam nemůžou moc. Teďko jak tam jdu s těma vyhozenýma gigama, to je super, protože oni mají Cryo Sickness, kdyby vystrčil hlavu, tak on nedrejčne. Ale zas vidíte, všichni útočí vepředu a za mnou už mě tady jebe Shadowman, jo. A nikdo se ho nevšímá, nikdo mi nepomohl. Proskoč ho. Raven. Teď už dávno už jsme tady neměli bejt. Už jsme měli být dávno pryč, prostě tohle jsme podělali všichni. A tady já jsem měl mazat do fobu, nevím proč jsem se otáčel zpátky, protože nám rýžli gigy. A vidíte, nikdo se tady o mě nepostará, prostě. Špatenka. Já už měl nervy a oni už mě jdou zabít. Stáhnout, musíme to stáhnout, vole. No, pozdě, prostě pozdě. No, oni mě zežerou, kámo, oni mě zežerou. Toho Rexe, no jasně, vole. Super začátek, prostě potom bez hlaví, vole. A neudláš nic. No, tak já to mám puštěný celou dobu, tak počkej, já se slíknu a můžu sám pět. Jo, tam byly emoce, to prostě. Pak to z toho vystřihnu a můžem toto, hele. Ale tak teď se můžete podívat, když si jdu za tím Fílkem a chci to natočit a poslat ticket na něj. Protože my jsme jim tady psali, že máme video a že budeme posílat ticket wildcardu, jo. Tak se můžete podívat, jdu čistě jenom v těch legínách, aby mě prostě střelil a aby mi sundal jenom ty legíny a zabil mě. Tam byla chyba, že já chat mám vyplay, takže já jsem to nesledoval a kluci nějak říkali, že jim to psali. A teď se můžete podívat prostě, že ten týpek to má vyplý. Ale vidíte, on mě prostě netrefí. Koukej, jaký to je lempl. A to mě vidí tady na pár metrů. A potom nám sundává legíny někde v tisící vejšce, někde, kde ho ani nevidíme, tak tam odsaď on mě trefuje. Podívej se, jaký on je to tady lempl, jo? A když si vzal sniperku, jo.
zabil ale někdo jako ze sniperku, jo. Takže úplně trapný. Prostě trapný. Tak, další postup, teď už si dá se pušovat oni nás. Proskočil jsem je. A kousej. Je to tvý, kámo, je to tvý. No, tady jsme něco porageovali, ale chyběly ty zvířata, hlavně sedla, nebylo to nic. Pojďte prostě zasíťovat toho Stega. A proskočit Gigi. A tady chyba zase, ten Shadowman je neproskočil. On jenom kousal, ale neproskočil, protože oni na něm seděli. Takže toho jsem si nevšiml, jinak bych do toho fightu nešel. Já myslím, že jsou proskočený, ale nebyli vůbec. Tak, můžete zkouknout na legíny, že všechno možný je nahitovaný, všechno možný, občas se něco rozbilo, ale my tam máme čistě jenom legíny, prostě prdeli. Tam jsou ještě furt ty turety, ne, vole? Já tam budu dát zase náboje. Zasíťoval jsem toho kripla. Zase, byla tam jedna giga, už se dávno mohla proskočit a už se dávno mohla ta giga sundat. Jo. Já říkám, měli jsme tam opravdu všichni spousty chyb. Určitě jako, říkám, to jak po delší době na PvP a ne všichni to PvP hrajou. Nice, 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 tu je tam, a zase je proskočil pasy, pozdě. Pasy, v pohodě. Kdyby je proskočil dřív, tak tuhle naši gigu vůbec nerejdžili. Zase špatná komunikace, no, zbytečně jsme si takhle přicházeli o gigy, vraceli jsme jim sedla, ale říkám, to už je potom i demotivující, když vlastně tady prostě víte, že vás tady jeden týpek může tady zabít někde z tisících metrů a neudáte s tím nic, tak už potom člověk je naštvaný a zase trvalo to několik hodin. Tady hned jsme mohli tu gigu jít pušnout, jo. Kdyby ten fílek nebyl ve vzduchu, vidíte, že já zběhám jenom bez legín a prostě všichni jsme tady běhali bez legín, prostě trapárna, neskutečná. Tady šutí toho Jutyho zmrt jeden, vole. Dobrý, jo, tadyhle, že se trefuje na jedno místo na toho Jutyho, tak když tam bude stát to zvíře netknutý, jak to bude trefovat každý, ale někdy v těch pozicích, že my jsme v pohybu a on nám vždycky zničil jenom legíny, je jako trapný, děcka. Ale jako stejně pecka, zase můžu tady ukázat PvP, můžu tady ukázat defense, FOP, můžu si tady prostě zahrát to, co mám nejradši na té hře a říkám, plno lidí se k tomuhle ani nedostane, my se k tomuhle dostaneme během chvilky a hlavně je to super, ta nějaký. Zatím ne, protože ten Uty, oni ho chtějí zničit, on ten Uty je strašně dobrý. Jako. Nějaká obyčejná hra, si myslím, to už je dávno pryč, že by z toho měl člověk mít nějaké potěšení, určitě je to furt spoda, dokola, říkám, ale sorry. Tohle opravdu je po každý jiný. Zjistíte další věci, novinky, pak se stejně vrátíte k té staré klasice, je to prostě ARK, klasika postavená o dinech. Tady už zkouší Karkina, zase pushovat s gigama, ale to si hodně rychle rozmysleli, protože jako Karkino jde zabalit cítí a dá se takhle proskočit, takže to rychle vzdali, úplně. Jejich zase nápad, říkám, kdyby nás furt nešutil někdo od stropů, tak jsme už dávno proti těm dvou gigám tady stáli se 4 gigama a mohli jsme fajtit opravdu férově, ale on nám to nedovolil prostě. Jo.
Když si to vezmete, tak ostatní hráči z jejich tribů neukázali vůbec nic. Dokázali jsme přečůrat, dokázali jsme tady zasíťovat, vykousat, dokázali jsme tady ničit meky, i když oni vždycky stačili zdrhnout, protože my jsme nemohli na ně vyhodit svý gigy, říkám, by jsme byli omezený sedlama. Věděli jsme, co dělat, ale prostě, když ty věci nám to nemáte, tak ono to pak bolí, když přijdete o jednu gigu a víte, že už tam máte poslední dvě v trezoru. Ale jediný, kdo nás vždycky tady byl schopný zabít, tak byl cheater, nikdo jiný. Tady vidíte, že už z toho raketometu, a to jsme měli několik stovek raket, tak už tohle bolí se stegem, dá se tady proskočit. Dalo by se zase vyběhnout s gigama, všechny je tady zežrat najednou, ale prostě říkám... Zkoušel už jsem. Byli jsme... Zkoušel jsem, prostě, ale nemůžu ho trefit, pamrda. Hodně naštvaný, no. Ty vole, já jsem ho nezabil, vole, tutou. To jsem čekal, že on tam bude ocekávat toho stega a že ho tu raketu sundám, ale holce nepovedlo. Tak tady zase, měli jsme tam brány navíc, mohli jsme jít zase stavět, ale už jsme ani nechtěli, jo, už jsme prostě jenom takhle s nima bojovali, prostě tamhle ten fílek nahoře. Prostě oni nebudou mít, vole, 100% nebudou mít tady, ty, vole. Tady 6 hodin střílet z luku furt dokola a tady nás všechny likvidovat pomalu. No, ve svým fobu, oni mají svůj fob. Prostě je úplně trapný, jako tohle je fakt v tom arku největší trapárna. A další věc, když tu nejsme, máme úplně suprovej defense. No, Pavou, když říkám, kluci říkali, že pak se tam logli a byli tam nějaký fieldci a několik hodin tam dělali naši přední věž a vůbec tam ani to nevystříleli, ty turety vůbec tam nedostali. A pak zmetkové nám vlezou do meše a dostanou se zase do bejsky jenom mešem, tak jsou to zase opět jo, strašný my profíci na toho Pavouka potřebujeme, úplně k smíchu děcka. Říkám, už se všichni těšíme na ARK 2, tady už jenom, aby měl nějaký top content, abyste viděli, jak to třeba vypadá z české verze, nemusíte koukat jenom na Amíky a na Tribe, kde je 600 lidí, ale dá se to dá ale se divný, takhle že hrát my tam nemáme do píči turety, nebo máme, no, ale to víš, to to je určitě, že ten Pavu mi chvilku pikne, no. Tak. Tady už se vrátíme pomalinku. No, už pomalinku, střílí o tu skurvenou tou, vole. Dostávat k závěru, tady vlastně oni furt nic novýho nevymyslí, říkám. Kdyby se nebyli tak omezený tím šmoulou, tak jsme tady vyběhli s gigama. Takže oni si tady ničí spam. Tohle to naráž by bylo úplně easy business, tady vyběhnout 4 gigy a zasíťovat tady jedno. Tak zkuste, no, zkuste, já tam nahážu poison. Krásně mi to fungovalo, ale... A zkuste to zežrat. Jo, tady vidíte, šmoulové neudlají nic, koukají tam jak jelita, jo. Tadyhle nevím, proč, jak je to možný, že se odrazil ten granát poisonovej zpátky, takže kluci měli radost, že to tam hážu, oni taky nemohli postupovat, jo, prostě... Pecka. No a zase nesmyslnej, zase chyba od nás, úplně nesmyslnej push s jednou gigou do dvou. Ty vole, na maně nikdo neseděl, kdyby tam proskočil někdo zbalo, já ho zabalil. Tak jsme ty dvě gigy zabili úplně s přehledem a možná i meka. Jo? Takže opravdu spousty chyb z obou stran. Tak, tady jsme jim zabalili, to je Shadowman, takže jim ještě zabijeme Shadowmana. Týpek samozřejmě. Pozor, gasy, uni, díky. Tak, teď ještě zkusím rašnout toho meka. U toho meka je nevýhoda, že vždycky ten mech musí čumět do země, aby mohl likvidovat struktury. Já ti zkusím vzít věci, no, ale... A jsou zabugovaný v zemi, tak ten mech opravdu musí být pohlej a nevšimne si toho, že po něm třeba jdete. Takže zkusil jsem ho tady párkrát vyběhnout s gigou, ale
Myslím si, že kolikrát to měli na krajíčku, ale toho Meka jsme nezažrali ani jednoho. Zase chyba jenom naše, protože oni tady byli venku 4-5 lidí a mohli jsme klidně znova zkusit pušnout prostě na tvrdku se Shadowmanem a proti Gigám a Pavouka vyžrat. Já si myslím, že by to klaplo, ale jsme se k tomu neodhodlali. Furt nás štval ten šmoula tam ve vzduchu, protože jak jsme vylezli ven, tak vždycky aspoň jeden to odnesl, že umřel, aniž by vás týpek regulárně trefil, takže. Jo, tady furt jsme měli tisíce struktur, furt jsme mohli přidávat, mohli jsme si z nich dělat blázny. On by se tady tím Mekem stejně potom jednou třeba někde zasek, nebo by to dopadlo, že by jsme jim Meka zežrali. Já si myslím, že potom by to i klaplo, ale nějak už to ani, už nám to ani nějak, nějak jsme to nejeli úplně na tvrdku. A říkám, neměli jsme hlavně zvířata, aby jsme to tady mohli zkoušet. Říkám, teďkon z téhle strany, kdyby jsme přijeli s vorem, který jsme měli furt jakoby v záloze plán, tak jsme tam vyšutili všechny určitě, i kdyby jsme je nepozabijeli, tak kdyby jsme tady okolo břehu jezdili vorem, tak si myslím, že... Ty vole, málem jsem mu zlikvidoval toho. Pak bychom tam Meka, zbytek zvířat sežrali normálně našima gigama. Možná jsme to mohli udělat, protože to je úplně suprová taktika, jako když jsme u vody, ale na to už se nedostalo. Jo, tady mají bez řidiče Meka, mohl jsem ho klidně zežrat. Kdyby nás tam vyběhlo víc, tak jsme ho mohli klidně toho Meka zežrat. Jsou to jenom dvoustovky. To je hrozný, vole, ten zmrt v tom ten... To si vemte, že my už tady defujeme takových hodin a ten blbec má furt čím střílet. Absolutně nepochopitelný, jo. Jedna je bez řidiče, pojďte pušovat. No a tohle už jsme prostě chodili bez hlavy, už jsme se pořád ani nedomlouvali. Jo, zase, šli jsme tam 2-2, kdyby šel vedle nás Shadowman a proskočili jsme ho, tak jsme ty obě dvě gigy zežrali, jo. Prostě říkám, spousta chyb, zase jsme to třeba se ukvapili, taky měli jsme počkat prostě, ale... No tady už nás berou z pravý strany a tady už vidíte mají Rock Drakea a ty už nám jedou štít, takže... Pomalinku už to dopadá tak, že začnu přenášet věci jenom oni z toho malutu dolů. Oni už tam mají turety. No, my jsme počítali prostě... s tím, že prostě to tady dobijou a už jsme jenom odnesli věci dolů a prostě jak jsme to nehrotili, říkali jsme dobrý, tak teleport pryč. Druhý den nastartujeme, uděláme novej, uděláme větší spam, jo, hlavně si nejdřív připravíme sedla a dovyblídíme zvířata. Ale mezi tím, jak říkám, další číteři, tak zase druhá trajba nás hned mešla. No, takže prostě klasika, se to úplně luxusně sešlo. Hlavně to měli být naši spojenci strašný, já jsem říkal, že ne, s nikým. Ještě jsme těm šmoulům vraceli, kdo si pamatujete poslední video, jak jsme šli na bose na Gen 2, tak těmhle pitomcům jsme právě vraceli ještě gigu. Úplně nesmyslně, jak říkám, nejsou v Ali, není to trajba, všichni jsou nepřátelé, prostě je to tak, to je prostě takovýhle ofik na farku a v životě nemůžete nikdy spolíhat na nikoho, že vám nikdy nic neudělá, absolutní blbost. Tak jo, takže tadyhle si dokoukejte zbytek, říkám, že to konec, doufám, že videjko se vám líbilo, hlavně aspoň u tohohle kanálu, myslím si, že to je jediný kanál, že tady opravdu nějaký to PvP v české verzi vidíte a... Doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu rád za každý like, komentář, všechno mi to pomůže na podporu vlastně mýho kanálu. A jak říkám, za chvilku posledních 13-12 lidí do toho, abych byl partnerem s YouTubem a už jsem si mohl říct, že jsem YouTuber, takže za to vám chci všem poděkovat, kdo jste dali odběr, nebo ho ještě dejte. A pak na to uděláme speciální videjko. Uvidíme do příštího dílu nebo do streamu, co se bude dít. Říkám, hledáme nový místo, věci máme. Nevzdáváme to, protože nám třeba nejde o to někde furt jenom budovat a nic nedít. My radši si to PvP zahrajeme, proto jsme ten FOP tady postavili, nebo tento TPčko. A radši si tady zafajtíme, než být jenom někde zalezlý a
aby se nic nedělo. Takže jo, mějte se krásně, díky za sledování a čau čau.